patří Peru, kde vojáci naši rodu poznala byla. Bílého zavolala sobě na něho. Primáš kyjovské muziky Jura Petru je už, dá se říct, takovým klasikem Kyjovska, ale i vy jste začínal, hledal jste své vzory a inspirace. Kde to bylo? No, tak já bych řekl v prvé řadě, že se spíše považuji za lidového hudce, od kterých jsem bral také svoje vzory už od mládí, že jak už to byli Sámko Dudík, Jožka Kubík, a jsou velmi povděčný, že během svého života jsem měl příležitost dostat se do Brna, kde jsem žil ve slováckém krůžku taky. A snad bych se přiznal k tomu, že největší vliv na moje pojetí písně a vůbec celkově měl doktor Antoš Frolka, u kterého jsem kdysi působil v jeho souboru. A samozřejmě dneska už předávám své zkušenosti taky mladší generaci, jak jsou tady, jak je vidíte u cymbálu. No. Vzpomínám si na letní koncert v Miloticích a na vás, jak jste utekl ze svatby svého vlastního syna, abyste si na tomhle koncertě mohl zaspívat. Říká se o vás, že zpíváte zvláštním a osobitým způsobem. Povězte mi, kde jste se to naučil? Nikde. To mám v sobě. Od 7 roku, od první světové války, jsem zrávali s děvčatama na kladách, no. A od té doby to mám. Takže zaspíváte? Ano.
okolo hovorán, chodníček jako dlaň, jo do žeho ušlo bav, švárný šohaj. Oba synové, Jurij Petru, hrají v jeho muzice. Petr je houslistou, učí na Lidové škole umění tady v Kyjově, no a Jura ten hraje na cymbál, občas je basistou a v civilu je očním optikem. Jak byste se vlastně dostal k muzice? Já jsem to měl snad, myslím, snadnější jako otec, protože ten musel hledat vzory u cizích, musel se učit a my jsme vlastně měli z bráchu zázemí doma, že jsme se učili doma. Měli jsme doma nástroje, otec nás k tomu vedl, naučil nás hrát na housle, na cymbál, na basu a už mám doma i vlastní děcka, že, dcery a už jich taky učím dál. Na Lidové škole umění vy samozřejmě učíte i vážnou muziku, tak se ptám, dokázal byste srovnat vážnou hudbu a tu, kterou hrajete tady v souboru? No, srovnat samozřejmě to musíme, ale tak jak říká můj pan profesor, jako, co mě učil ve škole, že, tak říkal, je jedno, jestli se dělá muzika klasická nebo cymbálová, ale je potřeba, aby se dělala dobře. A tak já se snažím samozřejmě, abych tak, jak on to řekl, tak to nějak aplikovat sám na sebe a jednak na své žáky teda. Kolik žáků máte ve třídě? No, tak v letošním roce mám asi 30 žáků a ty učím jako na tu cymbálovou hudbu. Což si myslím, že je dobře, protože i u vás na Kyjovsku je potřeba hudebního dorostu. Je to tak? Určitě. Nocovali, malovali, tři malíři u nás, tři malíři u nás, dala se vymalovat, já pěkný nový obraz, pěkný nový obraz. Kyjovský dívčí kroj je z nejznámějších po celé republice, už odedávna, kdekoliv po Čechách a po Moravě. Často sloužil i jako slavnostní úbor při vítání významných osobností o velkých národních slavnostech a všude, kde se chtělo zdůraznit sepětí s tradicí a lidem. Usetá lavečka na horizontu malá,
kdo by mě dívča dalo,